tam přenechal kotouč na Berggrena. A je to gól, z ničeho nic Švédi. To je nakonec Jonathan Berggren. A ideálně tečovaná. Nissner, Schneider. Nabídl Nisterovi puk na teč, podobná situace jako u švédského gólu. No a Jesper Hostedt musel být ve střehu. Sandin zachránil modrou čáru, zachránil pásmo a je tady střela a dorážka, je to velká valná hromada před Starkbaumem, ale puk je před brankovou čarou. Tady Jakob de la Rose ze čtvrtého útoku a Starkbaum vůbec neví, kde má puk. Cítí, má ho za sebou, Švédové vedou 2-0. A pozor, tady je rakouská šance, Ali Vukovic, ale nemířil přesně, trefil Wald teda. Patrik Nemeth pálí a je to gól! Do bloku proti Nemethovi, podívejte se, jak tam vznikla taková dálnice. Jede na střídačku a Rakušané se brání a je tady šance Lea Carlsona v 18. Vidět, že ta střela z voleje by asi Starkbauma nepřekvapila, naopak ho překvapilo to, že... Na to, jak to vyřeší Sam Hlam v těch příštích zápasech, teď je to střela Everberga, který prostřelil. Mohl být gól. Rána nebyla zacluněná, nebyla tečovaná. No, myslím, že může být nadmíru spokojený. Švédové